jako by se snad jednalo o nějakou dětskou stavebnici. Něco takového, jako zde, nikde jinde neuvidíte, a to již to nejhorší bylo odstraněno. Přesto je však i ten zbytek výstražným prstem, který ukazuje, co vše se může stát, když necháte nepřizpůsobivé bez stálého dohledu, aby se chovali opravdu velmi nepřizpůsobivě. Já jsem včera nevěřil vlastním očím, když jsem si četl články nejrůznějších médií, které se tváří jako seriózní, ale o dnešní akci psali naprosté bláboli. Vezměme si například takový server iDnes, který se ve svém článku snažil udělat z tohoto sídliště doslova ráj na zemi, kde vládne právo a pořádek, kde nejslušnější z nejslušnějších pracují pro blaho společnosti, kde jsou policisté vyšetřující trestné činy vítáni chlebem, solí a nejrůznějšími pomozky. Zkrátka, fantasmagorie. Však také lidé v diskuzi pod článkem na jejich lži rozostřeně reagovali. Ale zpět k věci. Na tomto sídlišti se kromě záhadného mizení paneláků dějí i jiné zvláštní věci, které stojí za zmínku. Kromě serveru iDnes také vedení policie použije toto místo pravděpodobně za tábořiště nevinných andělů, a když se náhodou mezi nimi najde nějaký ten zlobivý čertík, tak pošle jednoho policistu, aby na něj udělal ty. Potom se diví tomu, že si zde následně někteří takový čertíci dělají z policistů tak akorát legraci, pak co víc, dokonce je i vyhazují z oken, a to rozhodně ne v domnění, že stejně jako létající Česmír budou létat tam a zpět. Je opravdu smutné se dívat na to, kam jsme v naší zemi dospěli. Vláda České republiky i vedení policie stále hovoří o tom, jak nejsou na nic peníze, a proto se snižují početní stavy policistů a ruší policejní služebny tam, kde jich je zapotřebí. Osamocení policisté jsou posíláni do jámy Lvové a nikoho z těch plnáků tam nahoře, kteří si žijí ve zlatých palácích a v popky nad spanými prasknutí, nezajímá, že obyvatelé té jámy mohou také sežrat. Policistů v ulicích, kteří by měli dohlížet na pořádek a bezpečí občanů, je stále méně a je to znát. Kriminální živly si dovolí stále více a kriminalita narůstá. Víte ale, proč je takovýchto policistů málo? Protože z policejního rozpočtu jsou živeny stovky darmo žroutů, jejichž úkolem je boj proti údajnému extremismu. Takový zbytečný darmošlapové stojí tolik peněz, že si to mnozí z vás ani nedokážou představit. Zabývají se přitom takovými blbinami, jako například odznáček na čepici, tetování na lokti, hlídají, zda náhodou někde neřeknete něco, za co by vás mohli poslat před soud. Jim stačí, když prohlásíte, že mouchy pokávaly obraz císaře pána a už se vezete v Antonu s blikajícím majáčkem. Poté před soudy vystupují jako důležití svědci, kde účelově mění své výpovědi, nic si nepamatují, nic neviděli, vše zjistili až později z materiálů, které sami natočili a nafotili. Zkrátka přímo v době, kdy natáčeli a fotili něco údajně závadného, byli postiženi naprostou slepotou a hlukotou, a jak se jeden z nich zmínil, také se báli o svou bezpečnost, protože viděli dav asi 50 důchodců, kteří naslouchali projevu Tomáše Landase. Tito rádoby policisté jsou ostudou sboru, který má za úkol pomáhat a chránit nás. Mnozí z vás jistě pochopili, že nyní přímo narážím na dva mostecké rádoby policisty, kteří jsou všeobecně známí pod přezdívkami Louža a Klouža. Jejich skvělý herecký výkon u soudu s Lucí Šlégrovou v případu údajné zločinecké vlajky s ozubeným kolem, odkud je soudce málem vyhodil,
vyslyšel bláboli, které tam nechtali, si zaslouží ocenění v kategorii balič roku. Kdo jejich komediální výstup neslyšel, slyšel opravdu hodně. Ale dobrá zpráva je, že na internetu je jejich zábavná scénka od Mosteckého soudu volně ke stažení a vzele ji všem doporučuji. Rovněž tak musím doporučit ke stažení komediální výstupy dalšího Darmu Žrouta, který žije z toho, že odsává peníze z policejního rozpočtu, a to tím, že zpracovává rádoby znalecké posudky, které mu zadávají právě různé zcela zbytečné existence z protiextremistických oddělení Policie České republiky. Je jim známý komik Ivo Svoboda, který se svým zábavným kabaretem obráží soudy České republice, kde pomocí vlastní metody závorového diskursu poukazuje na údajnou nebezpečnou činnost takzvaných extrémistů, kteří tím, že na čepici měli vyobrazené ozubené kolo, připravovali pogrom na cikány, nápisem na mikině se přihlásili k přípravě teroristického útoku, nebo tetováním na svém těle plánovali rozpoutání třetí světové války. Tento pán, který si libuje v tom, že označuje vlastence za stupidní deprimovaná hovada, by na objednávku dokázal potvrdit i závadovost Čelky Máji, Boba a Bobka nebo Červené kalkulky. Stačí, když se dobře zaplatí a jde naprosto vše. Ještě štěstí, že ne všichni soudci jsou stejní jako ti brněnští, kteří dokázali mě a pět dalších osob, mezi nimi je i předseda dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáš Vandac, odsoudit na základě zmanipulovaného znaleckého posudku za pravdivé výroky o situaci v naší zemi podmíněným trestům odnětí svobody. Mimochodem, ještě není všem dnům konec a podáváme v tomto případě dovolání k nejvyššímu soudu. Takzvaný znalec jménem Ivo Svoboda se ale nyní setkává s tím, že jeho posudky jsou soudy odmítány a obžalovaní jsou osvobozováni. Stále více se nám tak blíží doba, kdy zmizí ze scény, stejně jako zmizel začátkem letošního roku, jiný takzvaný znalec, jistě víte který, ten úplně nejmazlivější z nejmazlivějších. Když už hovořím o tom, jak si vedení policie stěžuje na nedostatek peněz a proto prý není možné zajistit bezpečnost občanů, tak musím poukázat například na minulý týden, kdy v Kadani a Chomutově proběhly mítinky Tomáše Vandase k prezidentským volbám. Mimochodem petiční archy, kde můžete svým podpisem podpořit jeho kandidaturu, jsou zde tamhle na autě k dispozici. Tak v tento den byla tato města doslova v obležení policejních jednotek a policistů v civilu. V Kadani bylo na každém parkovišti v okruhu kilometru od místa konání mítinku minimálně jedno policejní auto a před místní služebnou policie bylo připraveno 8 policejních dodávek. Kdo vám se tedy chce tvrdit, že policie nemá peníze? Má je, ale jejich vedení je vynakládá naprosto neúčelně a zbytečně. Dovolte mi dále, abych také okomentoval nejnovější strategii, jak přijít lehko k penězům těch, o nich se nesmí téměř ve stresu promluvit. Například taková cikánská zpěvačka Věra Bílá vydělala si v minulosti miliony, které naházela do automatu. Nyní chce, abychom jí peníze dali my pracující, kteří ze žalostných platů živíme své rodiny, jinak prýskočí pod vlak. Já jsem na Facebooku zaznamenal komentáře k této její výhrušce, kde se lidé například ptali, že potom zaplatí odškodnění pozůstalým z vykolené vlakové soupravy. Většina lidí ale toto její vydírání jen ostře odsoudila. Vždyť to je plno lidí, kteří nemají ani co do úst. Seniori živoří a nakupují prošlé potraviny, aby se alespoň trochu najedli. A nikdo z nich nikomu nevyhrožuje. Z
zkrátka se snaží přežít, jak se dá, a často i téměř nedá. Nebo se z něj jako Anu Simákovou. Na tu se nedávno sesypala lavina exekucí, ale stačilo šikovně nastrčit před televizní kamery těžce popálené dítě a dluhy byly rázem odpuštěny. Komu z vás kdy odpustil mobilní operátor za služby, které jste si objednali a poté třeba neměli na jejich zaplacení proto, že jste přišli o práci, nebo i proto, že se staráte o těžce postižené dítě? Myslím, že nenajdu nikoho takového. Vždy jde jen a jen o zisk, jde se doslova přes mrtvoly a pouze někteří, nebudu říkat vyvolení, aby si to zase nějaký hráč špatně nepřebral, mají výjimku a na základě mediální masáže jim lidé posílají své těžce vydělané peníze, které oni následně propíjí, například ve vítkovském nightclubu Tunel. Státem protěžovaná menšina se stále ohání údajným rasismem a diskriminací, ale nikdo nevidí, že diskriminovaní jsme my, slušní lidé, kteří pouze upozorňují na chování mnohých z nich. Nikdo z nás je přeci nehází do jednoho pytle. Ten, kdo je slušný, ten má ve slušné společnosti místo. Ten, kdo slušný není, zde to místo nemá a nemělo by mu pomoci ani to, že se bude ohánět svým etnickým původem. Bohužel právě takové věci se zde často dějí a velmi tomu napomáhá i občanské sdružení Romé, které provozuje webové stránky romea.cz, které jsou otevřeně rasistické vůči majoritě. Vrcholem všeho je skutečnost, že na činnost tohoto sdružení přispíváme všichni ze svých daní. Musím se ptát, proč je v médiích často zamlčována etnická příslušnost nebo národnost pachatelů trestných činů? Vždyť občané mají právo vědět, kdo jim ubližuje, kdo je okrádá, kdo je přepadává. Je jedno, zda to bude Čech, Polák, Němec, Slovák nebo třeba příslušník cikánské menšiny. Vždy by toto mělo být uvedeno. Třeba jen proto, aby se předešlo různým fávám o tom, že ten či onen skutek spáchal ten anebo tamten. Proč Mostecký deník, který jako první informoval o incidentu, který se odehrál před několika málady na tomto sídliště, nejprve informoval o tom, že zde cikán napadl policistu, ale po pár hodinách toto vyjádření změnil na neurčitou zprávu o obyvateli sídliště. Na čí příkaz se to děje? Proč nesmí znát občané pravdu? V nedalekém Chomutově došlo v nedávných dnech také k několika incidentům, které byly medializovány. Nejprve byla napadena a okradena dvěma cikánkami mladá dívka a o pár dní později tam skupina 15 cikánských výrobků napadla a téměř ubila 34-letého muže. A to je jen vrchol ledovce. Podobných incidentů je především zde, na severu Čech stále více, a místo navýšení počtu policistů dochází naopak k snižování jejich početních stavů a rušení policejních služeben. Jiný se také do tomu, že lidé uvažují o zakládání domobran a například na zmiňovaném Chomutově úsemnický domobrana opravdu formuje. Může také poukázat na další případy, ke kterým dochází například i zde v Mostě. Ničení osobních automobilů s jedním pachatelem, na což poukázal i mostecký deník, jen jedním z nich. Občané města se ale často setkávají i s dalšími útoky nepřizpůsobivých, které medializovány nejsou a často je již ani nehlásí, protože velmi dobře vědí, že policie zkrátka není schopná je řešit. Nebo zvolňujeme takové Šluknovsko. Vandos je vzkázkovým příkladem toho, že lidé již nebudou lepší přihlížet tomu, jak kolem jejich domů vznikají věta, když skupinky nepřizpůsobilí vyráží na své hodiště výkroji. Myslím, že už je to dlouho a protestovat na tom,
Životy, aby ochránili životy a majetky slušných lidí. Těm patří náš dík a vláda České republiky by se měla stydět, když se tím chová jako záva cecha, snižuje platy, neproplácí přes časy a posílá samotné do oblastí, kde lze očekávat problémy. Děkuji vám všem za pozornost a nyní předávám slovo tajemnici krajské organizace naší strany v Ústeckém kraji, Lucii Šlégrové. Všechny vás zde srdečně zdravím. Jsem ráda, že jsme se tu takto sešli na protest proti fungování našeho systému. Na druhou stranu mě mrzí, že se tu vůbec musíme scházet, kvůli dalšímu nechutnému incidentu. Kolik takových ohavných činů se ještě musí stát?